Dobrý den, vážení a milí přátelé. Máme tady Brumbálka, on je neskutečně hodný. Tady seděl na vlastně tom vyšetřovacím stole, čekal, než si Verunka zapíše, než Míša odejde s krvičkama, než teta přijde s foťákem. Moc hodné zvířátko. A nedávno byl oslabený a dělali jsme krevní zkoušku, bylo tam anémie, dostal léky a ta anémie se nám dává postupně do pořádku a teď budeme dělat, nebo dělal strejda Míša, teďka je u krevního přístroje a paní doktorka odebrala krev. Budeme dělat krevní zkoušku hematologii Brumbálkově, tam se zjistí, jestli bude ještě potřeba, aby bral potřebné léky na krvetvorbu, Verunko. Tak. Přesně tak. Dostává erytropoetin a B vitamin a železo, aby se ty červené krvinky obnovily. Tak a je potřeba to ohlídat, aby potom jsme nedávali vlastně nějaké léky nebo nějakou léčbu, když už by to třeba nepotřebovala a tak dále. Takže paní doktorka si to pohlídá. Jinak nahodil se nám zpátky do živůdku, mě byl oslabený a bylo zřejmé, že tam něco v tom těličku je. Teď už dlabe zase svoje ledvinové granulky a tam je velká výhoda v kuchyni, že oni nejsou moc chutné, ledvinová dieta, on to má nahoře ve výši a chodí jenom na tu ledvinovou dietu a samozřejmě dostává i navíc papáničku, dostává kapsičky, na které on čeká a tak dál. A je to kocourek, který má vysokánské ledvinové hodnoty a já bych chtěla ještě říct jednu takovou záležitost, že vlastně i poděkovat, protože my dostáváme i nějaké ty ledvinové kapsičky a sem tam nějaké ty granulky od vás dárců a to i od těch, kterým třeba odešlo do nebíčka zvířátko, tak ono je to zároveň smutný, ale zároveň, abyste věděli, že to pomáhá i dalším kočičím kamarádům, kteří jsou nemocní a kteří to využijí u nás, takže moc vám děkujeme a opravdu sypu docela poměrně dost granulek se spotřebuje u nás a papánička pro ledvinová zvířátka, takže zdravíme vás, Brumbálek vás zdraví paní doktorka Verunka i já a mějte se hezky, se zase ozveme.